když někdo objevíte nějaký prostě okultní nebo ezoterický knížky doma, spalte. Někdy to chce úsilí a není to vždycky jednoduchý, ale spalte. Žádná hodnota v penězích nikdy nevyčíslí vaši svobodu v Ježíši Kristu, natož vaši spásu. Minule se za mě modlil Nigel, já jsem říkal, že staral jsem se o maminku, vlastně, která už odešla na věčnost vlastně, a já jsem měl takovou prosbu modlit se za to, co teďka mám dělat. Já jsem se o ní staral jako na plný úvazek, takže teďka jako vlastně, co mám dělat. A Nigel se modlil a říkal, že mi Bůh otvíral nové dveře, a modlil se proti zmatku a taky proti mocnostem temnoty. Pojďme se modlit za to vedení. Lord, we thank you, Lord Jesus, that you are going to direct his path. You are going to make the way straight for him, Lord. Učiníš tu rovnou cestu pro něj. Out from him. No confusion. Every spirit. Žádný zmatek. Všechny pochyby. Let the light of God shine. Ať přijde světlo Boží. What to do? Where to go? Kam jít? Whom to meet? Koho potkat? You're opening doors for him, Lord. All closed doors be opened up. The doors be opened for his future. Ať se otevřou dveře. Do jeho budoucnost. Thank you, Lord. You're sending people to help him, to guide him. Posíláš ty lidi, aby mu pomohli. Amen. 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 God's light is directing you now. The light of God is directing you. Boží světlo vede vaše kroky. Vlastně, když skončilo tohle shromáždění, tak jsem cítil takovou přítomnost cizí v domě. A dole vlastně, kde bydla máma, tam ještě kočkají, tak něco silně praštilo do dveří, jo, prostě hodně silně. A až, že můj pes se bál, prostě musel jsem si ho vzít k sobě do pokoje, prostě něco bylo. Tak jsem ještě chválil večer, modlil jsem se. A ráno jsem říkal, že se na to podívám, tak jsem tam pak šel dolů a vlastně našel jsem tam si 3 okultní knihy a akupunkturní jehly a nějaký astrologický poznámky a takové věci. Takže jsem to vlastně zlikvidoval a vlastně to, jak se Nigel modlil, tak on to nějak zaktivizoval, že se to projevilo vlastně. Takže vlastně se to odhalilo a já jsem s tím mohl jednat, protože je napsáno, že nevneseš nic ohavného do svého domu. Jo? Takže jsem to zlikvidoval, takže Bůh mi pomohl to odhalit vlastně. Wow, haleluja, to je nádherný svědectví. Díky Bohu. Wow. To je velká věc. Když je pomazání Pána Ježíše, when there is anointing of Lord Jesus, a můžeme vidět různé manifestace démonských sil. We can see the manifestations, demonic powers. To je první krok. And this is the first step. Velmi důležitý. Very important one. Protože vlastně snaha nepřítele je se schovat. Because the enemy is trying to hide. Ať je to démonicky v člověku, through the demons in a man. A nebo jako ve vašem případě v domě skrze nějaké okultní knížky nebo předměty. Or like in your case, he was hiding in some occult books in your house. A Marku, co jste s těma předmětama udělal? And what did you do with that? Papír jsem spálil a ty jehly jsem rozštípal na malý kousky. I burned the paper and the needles I broke on little pieces. Haleluja. Když někdo objevíte nějaký prostě okultní nebo ezoterický knížky doma, when you find at home some occult books at home, nikdy je nedávejte do sběru nebo do knihkupectví nebo někomu druhému. Don't give them away as a second hand, just destroyed it. Ano. Spalte. Burn it. Někdy to chce úsilí a není to vždycky jednoduchý, ale spalte. Sometimes it's complicated, but burn it, destroy it, don't give it away. Přečtěte si Skutky 19. kapitolu. Read the chapter of Acts of 19. Tam je to taky, jak lidi poznali Pána Ježíše. It's written there that people met and known Jesus. A pak pálili všechny okultní knihy. And afterwards they burned all the occult. A to bylo mění, to byly miliony na dnešní peníze. And it was a really expensive stuff. It was 2000 let zpátky, jo, kniha. Millions of drahý knihy. Ale žádná hodnota v penězích nikdy nevyčíslí. But no amount of money can put a price on the freedom. Ano, vaši svobodu v Ježíši Kristu. For your freedom in Jesus Christ. Natož vaši spásu. And your salvation.
Haleluja. Že Pane Ježíši, my ti děkujeme za moc tvojí krve. So Lord Jesus, we thank you for the power of your blood.